No přesně tam to patří, no. Že, Terry? Tak, to je ono. A tam než ho otočíš, co? Terry. Co s tím provedeme? Tak. No a je venku. A je venku. No to je ono. Tak a teď jsme se netrefili. Tím to nevytáhneš, Teresko. No, tam je to, ano. To je ono. Tak, a dáme to do díry. No, to se pořádně trefí. Tak, to je ono. Tak, je šikulka.